Fulnek, fotbal studenka. Hoši, hýbem se! Rozpáhni ho! Bolišti! Super, Matěj, ještě zaber! Tome! Tome, na co čekáš? Hraj na krátku. S Lukášem třeba. Hraj s Lukášem. Pomoz si, Matěj, pomoz si. 0-1. Gej Matějovi! Půjď se, Vášek! Dobře, Martine! Super, Martine! Dej mu to! Pojď tam, pojď Matěj! Pojď Matěj! Perfektní, Matěj. Druhá. Zadří. Dobrý, Matěj, dobrý, vydatný. Tak, pojď si, Matěj, pro balu. Už jde do lajny. Hoši! Vášku, to je daleko. To škoda. Dobrá. Dobře, Vášku. Vá škoda. Pěkné. Vyběhni, Tome. Dobře. Hoši, pomožte mu! Pojď, Lukáš! Hoši, zrače má hráče!